Zdravím u dalšího dílu z Let's Play na hru Pokémon... Pokémon Sun a dostal jsem se z tunelu. To kdybych věděl, tak... Tak jo no. My teda obejdeme zákon, doslova. Repel. Repel už nás nemusí zatěžovat. Tady je turista. A co je tady? Memorial Hill. Tady je taky hřbitov? OK, to je dobrý. Než bych se tady chtěl podívat, jeden hřbitov mi stačil, ale tak... Počkej, ty nás nechceš vyzvat? OK. To je mi ukradný. Tady je rybář, tady je netball, OK. Ale to mě nezajímá, protože já jdu napřed snům dobojovat proti... Oh shit. Kacín. Moc hezké městečko, to se mi fakt strašně líbí. Je Delibird. A do naší bobule. Tady nějaký... On jako vářka nebo co? To líbí. Nose pes. To není to je probopes. Probopes, jasně. Mě zmatl ten nos. Páni. Hezké věci. Tady asi malá sada, to by se líbilo Howovi. Tady... Co tady prodávají? TMK, wow, super. Akorát jsem docela na mizině. Takže ne, takže nic. Jo, jdeme dovnitř. Dobrý den. Dobrý den, pane. No pes. Tohle, ne, tohle probu pes, akorát no pes, jakože neprojdeme. Pokémon drží dopis. Vezmeš si dopis a čteš jej. Luky, tady Olivie. Tohle probu pes. Stará se o obchod, když já jsem pryč. A vím, že jsem ti řekl, že se tady potkáme, ale změnily se plány. Přijď za mnou v ruinách života za Memorial Hillem. OK. Tak to vypadá, že... Si ještě počkám na prvou pese, co pro nás má. Pes? Pás, jo jo, tohle pás, tady tohleto. Medicína. Tak jakože pro mě samozřejmě není, to je... To musí být Max Potion, OK. Pes, pes. OK. Tak jo. Tak jdeme na cuť a ruiny života. Tak jo, no. Tohle je hezké městečko, ale... Čas jít na... Hej, že ho to nebolí. No tady prostě bík trká do zadku, ale on chilluje. On jde pořád stejně rychle. Tak tady samozřejmě je velice nedůstojné tady jezdit, jakože na tak pětním místě jezdit na Taurosovi. Ale nebudu tady jezdit vůbec na ničem a radši se tady budu vyhýbat soubojům, protože... Ne, že bych měl problém se soubojem, ale nechci se sem teďka moc bojovat. Ale mám rád itemy. Ale, tady je malý youngster. Jo, tady tohleto už je lidský hřbitov, zřejmě. Lidé v hrobech spí navždy, že ano? Jo. Bohužel, chlapče. Ty vole, co dělá na hřbitově? Jakože je tolik krásných míst v Alole, on si vybere hřbitov tam, kde prostě bude kempit a čekat na trenéry. Tak jo, lijeme. Rovnou pošleme tvého Jigglypuffa do hrobečku. No, OK. Každopádně velice hezká krajinka tady. Jakože... Je to smutná, ale jakože graficky hezká. Co je efektivní? Rock them all the way, protože nic lepšího asi nemám. A je to silný, je to dost silný. A competitive, co to dělá? To ještě, oh shit. Double slap to je physical, takže wow, to je slabý. Tak bych se napil ještě jednou. Double slap, udeřil 4x. To je novinka. Rock tomb, rip. OK, co je další Pokémon? Mohl by to být nějaký hmyzí, kterého taky zabiju na jeden hit.
Je level 24, ne, Líne teďka bar 25, 100%. Takže no, v tomhletom díle. Takže se z něho stane Lycanroc. Oh. Ledian, ne, čtyřnásobná síla Rocktumbu. Tak to bude šílený. Jak super efektiv, to je giga efektiv. A Reflect, to je špatný pro nás, že jo? Ne, tak tomu vůbec nepomůže. Wow. Ok. A jsme rychlejší, takže si kousneme. Ok, to je dobrý. Nemám rád tu pomalou animaci. Pomalou animaci, jakože... Ne, ne, neusneš, vole, neumíráš. Jakože když třeba použijete nějaký útok, ale má málo HP, tak to jde strašně pomalu, to je špatný. No, samozřejmě tady můžu dojít... Ne, pokud vyjde ještě čas na konci epizody, tak se podíváme na to Pokémon Pelago, ale do té doby se Pelaga ani nedotknu. Jasně. Dále babičko ne. Tady půjdeme. Tady Duskball. Jo, jak se tak dívám, tak musíme tady se skočit, tady jít. A musíme jít až tam na druhou stranu, ok. Ne, paní. Tak, super. Speltek. Co tam to za? Takové trenéry ještě ani neznám. Samozřejmě mohla by to být nějaká zajímavá animace, ale to kašlu. Další se Etheru, akorát kde je tam ta postava? V zajímavém obleku. Low, low, low. Nedělte nám pro... To nejde přiložit jako nějak rytmicky, no ono by to šlo, ale... Aby to rýmovalo, jakože šlo by to, ale já to neumím. Ach jo. Takže nedělte nám problémy, jinak vás vygumuju. What? To jsem přiložil špatně. Jo, přesně tak. Prodám tohoto Pokémona, budeme bohatí. A nebudeme dělat drahoty. Pokud ho chcete zpátky, bude si to zase vzít. Ale slowpoke to je úplně jedno. Dávej bacha. Myslím na to, co nám řekne náš prezident. To říkáš, šéfe. Ale nic s tím neuděláš. Cože já jsem poslední vlna obrany Ether, nadace Ether. Co by se stalo s nadací, kdyby se teď něco, kdyby se mi něco stalo? Naštěstí jsem tady já, abych zachránil Dana, když se dívám tady tyhle ty, jakože... Jak na Ether, jak na... Členy nadace Ether, tak na členy Skal, tak já vypadám v kvíšupák. Ale jako, mě se to líbí. Je to v klidu docela, to oblečení. Akorát ty boty si musím koupit nové, protože modrá se k černému nehodí. No ten klobouk je super, ale třeba kdyby byl nějaký celkově černý, nebo s kytičkama, to si musím koupit. Takže tady je mladý trenér. Boj za mě dítě. A osvoboď nám cestu od těchhletěch pošetilců s tým Skal. Bože, to je idiot. Jasně, já jsem připraven tě zničit. Tohle bude dost soubojů, dost expu, Rockruff se vyvine. Doufám. Takže co je první Pokémon Eradicate? Wow, ok. Proč jsou všichni ala Pokémoni, jakože temní ala Pokémoni, tak nafouknutí? Nevím, jestli je to pravda, ale prostě někde jsem viděl na Facebooku nějaký post z Tumblru, jasně, ale no jakože jsem tam viděl, že Ola Persian už byl v anime. O, to prdele. A vypadal tak, že malinký obličej a obrovská hlava, jako fakt ta hlava byla enormní. Doufám, že je to jenom nějaký vtípek, protože to je hnus, jak to vypadalo. Fakt Persian vypadá tak luxusně a najednou Ola Persian. Každopádně, ksíp. Protože má Water Umzi, jsem to nezměnil od té doby, co... Tam byly ti sudovodové na cestě. No páni, ty jsi mi teda dal. Tak, Power Up Punch.
To zabije, to je čtyřnásobně silné, pokud vím. Nebo jen dvojnásobně, ale to je, i to by bylo celé dost. OK, ryb. Sýp je level 29. Fajn, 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 payback. Ne, to nechci. Tak no. A teď. No jasně, jsem tě zničil, jak jinak. Co si čekal? Aha. Tak to byl jenom souboj. No, v pohodě, než mi to nějak vadilo. Páni. Ale slowpoke je to pro nechází, díky dítě. Jo, v skutku. Ty chodíš na zkoušky, že ano? Jsi dokonalý trenér. No, úžasný trenér. Jsem hluboce... zaujat. A rád bych tě odměnil tím, že ti ukážu něco naprosto nevídaného. Jakmile splníš Grand Trail, přijď na Hanogrand Resort. A ukážu ti nádherné místo. Oh bože, není nic horší, než kdyby vám divný člověk řekne, že vám ukáže nádherné místo v resortu. OK, no tak jo. V klidu toto. Jako stejně, tady, tam, vidíte ho? Vidíte ten úlomek? Tam se musím dostat, ale vypadá, že to je nějaký trenér, takže na to kašlu. Stejně jako z těch celkově ze všech profesorů na takových výzkumníků, kteří tady jsou, je Gumshoes, už tady je, drsný. Ze všech výzkumníků se mi stejně nejvíce líbí Colores, jakože Colores byl takový nejdrsnější. Také, Lean by se asi potřeboval vyléčit. Že jo. A to mám tady v back. Potion, naštěstí mám dost. Opravdu dost. A tady to můžete vidět, že to prostě všechno, všechny ty animace trvají úplně stejně dlouho. Takže pokud si chtěli vylečit jeden život, tak nám bude třeba tu jednu sekundu trvat jenom ta animace. A do prdele. Tak. Je riskujeme jeden ten, ale to je v klidu. Co tady je? Je, Nuspes, drsný. Ale je, není to zdejší Pokémon, jakože není to z tady tohle toho. No je to z tady tohle Pokédexu, ale jakože není z této generace. Takže se ho nebudu chytat, stejně. Je kamenný, my máme kamenného Pokémona. Jakože máme Rockruffa. Takže nic. Další souboj. Teďka nevím, kudy mám jít, jestli je nějaká cesta dolů, nebo je... No ne, Fingal, bože. No, Tyjo, už jenom fakt chvilka do té 25-ky, do evoluce. No, toho to teda moc nedá, ale dalo to třeba dost na to, že to není efektivní. Rocktomb zabije ten jeden hit, i přesto, že jasně super efektivní. Fajn. A tady skoro. Jenom jeden souboj a už to půjde. Takže. Dolů jít nemůžu, jediná cesta je tady. Takže ještě další souboj, mohl bys dát repel. Asi si ho hodím po tady tomu souboji, po tady tomu Vingalovi, po tady téhle evoluci. Že jo, že už se konečně vyvine. Rocktomb. Quick attack, no páni, to mi teda dalo hodně. Tak rip. Neznal jsem, ale ryb. Super. Lean. Jakože sice tohle bude ten bílý lean, který se Young Leanovi docela hodí. Že jo. No, KZ level 32. Ještě 4 levely si myslím, že to bude tak na té 36 a vyvine se. A teďka jiná evoluce. Leanova, já se budu dívat tady na obrazovku na času. Abych to mohl odkliknout. A mohl bych si dělat čaj. Nebo kakao. Nevím, co mám větší chuť. Ta animace je fakt strašně hezká.
jsem si myslel, že se mi to seklo. Každopádně neseklo. A Lycanroc. O bože, to je krása. Ten Lycanroc je úplně úžasný Pokémon, jakože fakt i mám ho rádi všichni, ale mně to jedno. Tak skvělý je. To je super. Tak, Lycanroc, vlčí Pokémon. Polodenní forma. Jeho rychlý pohyb má ten nepřítel. Je dobře obrněný drápy a tesáky, fangy. A taky používá ostré kameny jako v jeho hřívě jako zbraň. Super. Nějaký útok třeba? Acelerok, jasně, že se chceme naučit Acelerok. Je to jeho hlavní útok. Co to vůbec dělá? 40. Vždycky to jde první. Rocktomb dává 60-95. Okay. To není tak silný, jak jsem čekal. Jsem se myslel, že to bude silnější. Lepší než Rocktomb to je? Takže není, ale... Nevím místo čeho to dát. Ale jo, dám to místo Rocktomb. Není to fakt tak silné, jakože 20 damage méně, ale co. Super. Tak, teďka, no sice bych chtěl vidět ho v souboji, ale ne, uvidíme ho až během zkoušky. Teďka je čas použít. Páni, tohle kdo bych je tému, repel. Tak, projdeme přes trávu. A přímo tady. A to bude zkouška. Ty jsi ten, o kterém mluvil Gledion? Nevypadá, že jako nic speciálního. Já jsem Plumerie. A pomáhám držet tým Skal pohromadě. Jsem velká sestra všem těm blbcům. Uvědomuješ si, jaký idioti ti lidi jsou, že jo? Ale nemyslíš si, že... Ale myslíš, že tací hlupáčci jsou roztymlí jejich hlupáčkovstvím? Víš, co ti myslím? Že si dobíráš na mé malé roztomilé bratříčka, sestřičky, je opravdu otravné. OK, nečekají se oboj. A mě to jedno, protože zkoušíme Lycanroc a Acelerok. Team Skull Admin Plumerie. Tak jo, tak pojď. Golbat. To je škoda, že mám prvního zrovna Lycanroca, protože ten to krásný Pokémon toto. Acelerok. Ta nemá co teda nic moc, ale v klidu. Yeah, byl to kritikál, protože nás má rád. A zrovna teďka, jaj. Confusion není moc hezký. Trochu hex tady. Acelerok Jo, hezky. Jsem viděl, že to dokáže. Přesně, jak to tam bylo napsáno. Páni těch expů. Tuček level 30. 30? Jen teďka, kdy se vyvíjí, ale mohl by se vyvinout už na 30, jakože... Trambík. Do toho, do... Tukanion, myslím, nějak tak. Selandit, ne, budem bojovat. Protože, no, je sice jako, že jsme podlevelili jeden level, ale máme Lycanroca. Co je lepší než Lycanroc? Dva Lycanroci možná. To, kritika pro nás má rád, to je tak hezký, to je prostě super, když se tím Pokémon věnujete v tom... Pokémon Ami, já tomu prostě říkám Pokémon Ami ještě z 6. generace.
Protože hodně to fakt pomáhá, léčí se sami s kondicí a podobně. A Trambik se fakt vyvolává, že tohle je tak silně evoluční díl. A Tukenon. Já se na to strašně těším, protože Tukenon je strašně dobrý Pokémon. Hezký, ale je to konečně dobrý Tukan, chápete? Už to nebude muset být nějaký zvláštní Pokémon s jménem Tuček, teďka už to bude Tuček, Tukan, legitimně. Tukenon. To je super. Fakt, můj tým začíná pomalu být takový, jaký chce, aby byl. Takže, co tady máme? No, tyjo. Ten Pokédex jde docela špatně, ale ne, já zkompletuju, budu mít shiny a budu breedit shiny Pokémony. Takže, když bojuje jeho Clovan, to můžu říkat Clovan, se zahřeje. Teplota lehce přesáhne 212 stupňů Fahrenheita a způsobuje vážné popálení. 212 stupňů Fahrenheita bude něco přes 100 stupňů. Se tady podívám na to. Je to přesně 100 stupňů Celsia. Já jsem dobrý, já jsem prostě dobrý, já to vím. To já poznám. Okay. Tak, co se naučí se ten nějaký ohnivý Clovan, že jo? Big Blast, jasně, že jo. Bože, já jsem teďka tak spokojený s tím svým týmem. A to je vletající útok, aha. Vole, 100-100. Je to jakože na dvě kola. První kolo se zahřeje, druhé kolo hodí za stovku. Nehorázná hovadina to je a chci se teda naučit. Místo růstu, jako růst je super útok, ale máme Potiony. Takže Potiony jsou ještě lepší. Tohle není kompetitivní Pokémon, takže tady fakt růst nepotřebuju. Big Blast. Super hovadina. Screech, ne, Screech popravdě nechci. Tady. Fajn. Takové štěstí. Pán, ty jsi docela silný, to tě musím uznat. A zahraju si s někým z tým zkus znova a ukážu ti, jak umím být vážná. Ok, holka. Pa, pa. Tak, 23 minut. Chtěl jsem vám tady ukázat to Pokémon Pelago, ale v příštím díle. Takže díky za zhlédnutí. Doufám, že jste si to užili a tady u dalšího videa.